Díky moc, lidičky. Tak jsme tady zase na vraždícím palcátu. Jsem rád, že jste všichni odolali hokejovi a jste tady s náma. Vím, jsou to stejně břídilové, určitě ty táborští. Někdo se ozval hokejista. Jinak, vy to asi nevíte, ale dneska má někdo hodně velký den. Na to si musíš ještě pár let počkat. Dneska totiž někdo vstoupil do stavu manželského. Je to strašně krásné. Korba to vyjádří hudebně. Každý na to máme jiný názor. Jinak, kdybych to chtěl vyjádřit ústně, znamená to od Tomáše úplně v prdeli. Tím samozřejmě to není narážka na nevěstu. Ono mu to taky jednou dojde, tomu Tomášovi, že až kolem něj budou běhat čátka, že to... Takže, abych dlouho vykecal pro Jarušku a pro všechny kolem ní, aby se jí to všechno dobře vyvedlo. Další písnička, Unforgettable, Postol!